Tak, dobrý večer od nás, já vás vítám na druhé části tiskové konference a vítám tu také domácího trenéra, pana Daniela Šmejkala, kterému dám nejdřív prostor pro hodnocení utkání a potom se přejdeme k dotazům. Tak, dobrý den, já bych se především chtěl všem jakoby divákům omluvit, protože pro mě je to nepochopitelný kolaps, já si to nedokážu vysvětlit, protože si myslím, že od první až do 90. minuty to jsme nebyli vůbec my, nám se samozřejmě proto není omluva, my teďka máme 10 minut po zápase, těžko se k tomu můžu vyjádřit, ale pro nás je to obrovský zklamání a samozřejmě necháme si to projít hlavou a budeme řešit, co dál, ale ještě jednou se chci omluvit, protože náš výkon neměl absolutně žádný parametry. Tak, díky. David, začne. Tomáš Grigar to vzal na sebe, že to de facto může on, ale já bych teda to neviděl, že to měl prostě jenom právě brankář. Tak samozřejmě Tomáš tam chyboval, myslím si, u dvou branek, ale taky si to nemyslím. Jo, upřímně řečeno, těžko teďka se mi k tomu vyjadřuje, protože celkově, jak jsem řekl, to utkání nemělo žádný parametry z naší strany. A nemyslím si, že je to vina jenom Tomáše Grigera. Na druhou stranu samozřejmě fanoušci se ptají, proč už opíměně Tomáš Grigera za Kubu Diviše? Tak, tři zápasy na Slovácku samozřejmě. Tak my jsme samozřejmě máme dva brankáře, jakoby oba, který jsou číslo jedna. My jsme v poslední době, jsem já, nebyl úplně 100% spokojený s výkonama Diviše a samozřejmě měl za sobě Tomáše Grigera, takže se sáhli k výměně, což na Slovácku si myslím, že bylo ku prospěchu věci, ale tohle utkání se prostě nepovedlo. Co se hodí tohle trenérovi po takovém zápase, kdy ten tým opravdu nehrál dobře, kdy, co teď s hráči udělat, jako jestli nějaký kartáč, nebo radši si musí nechat odstup a klid, aby a pak s klidnou hlavou to nějak řešit? Určitě si myslím, že nesmí panikařit, ale na druhou stranu tohle nemůžeme přejít. Jo, protože ten fotbal hrajeme tady pro lidi, kteří chodí a dneska to bylo tristní a nemůžu, samozřejmě někdy se vám nedaří, to k fotbalu patří, dneska to bylo jiný a necháme si to rozležet a určitě to řešit budeme. Tohle se přejít nedá. Teď na vás čekají asi tři fanoušci. Mm-hmm. Už jenom tři. Pan Vrba to zažil teď v Plzni, asi se jim půjdete taky nějak postavit, nebo vyříkat si to s nima, nebo hráči museli už to řešit na hřišti, jsem se díval. Samozřejmě já tam půjdu a uvidíme. Ale půjdu tam. Tak, Petr Havlík. Počká na náš nemoc fungující mikrofon. Já vás to odpovědět, že to bylo právě v Brnem, pro který to byl existenční zápas. To třeba můžou nastat určitý spekulace. A já nechci spekulovat tady v tom, to dneska jsme už v jiném období, než bylo před 25 lety, tohle jsou hlouposti. Já si myslím, že to leží úplně někde jinde a ať si každý spekuluje, jak chce, ale tohle to je úplně o něčem jiném, než o nějakém to, co vy naznačujete. Tak, další dotazy. Tak, ještě Petra. Příští kolo vás čeká Plzeň, takže je to taková možnost jako ukázat, že ten fotbal jste nezapomněli. Hlavně je to možnost tomu, aby jsme měli jiný nasazení, jiný přístup utkání, to je to základní. Samozřejmě máme zraněný hráče, vykartovaný hráče tady po tomhle utkání, ale určitě teďka vy se o něco snažíte a pak vám to jedno utkání takhle smázne, takže teďka se musíme dlouhodobo rehabilitovat, aby jsme ukázali, že jsme tým a že jsme tým. Tak ještě Petr Havlík. Tam měli šanci, tak to budeme se být 100% jiný. O 200%. Tak, ještě někdo naváže? Tak pokud ne, tak díky za účast na dnešním utkání. Naschledanou. Díky.